V Mariánských Lázních se druhý dubnový víkend uskutečnil třetí ročník mezinárodní konference s názvem Společenská odpovědnost za udržitelnost světového dědictví. Hostila ji Panevropská univerzita, dějištěm se stal Dům Chopin a podle organizátorů šlo o jednu z nejvýznamnějších akcí tohoto typu v regionu. Tato konference, tradiční konference, má bohatou účast a to nejen představitelů tady těch lokálních autorit, ale samozřejmě je to mezinárodní konference, takže ten přesah je pochopitelně do přeshraničních regionů, to znamená Německo, ale jsem strašně rád, že tady jsou hosté i z Polska, ze Slovenska. Tematicky se konference zaměřila na přeshraniční spolupráci, udržitelnost, vzdělávání, cestovní ruch, bezpečnost a využití umělé inteligence. Dneska tady zahajujeme jednání s Univerzitou z Bavorska, kde bychom chtěli navázat takovou tu opravdu přeshraniční spolupráci s tím, že my jsme vlastně letos poprvé udělali jeden den čistě pro studenty a pro doktorandy a tenhle ten den bychom chtěli právě jednou udělat na bavorské straně a druhý rok ho udělat na české straně s tím, že i ta německá strana projevila zájem o to vlastně těm svým doktorandům umožnit vlastně návštěvu té prezentace a to, co je pro ně důležité, potom vlastně umístit ty svoje vědecké články v té monografii, která už za těch 6 let, co to děláme, má dobrou pověst. Panevropská univerzita se ve svém přístupu liší od tradičních vysokých škol, zejména důrazem na individuální přístup ke studentům a jejich aktivní zapojení do výuky i praktických projektů. My máme tu možnost, že opravdu většinu svých studentů známe jménem. Setkáváme se s nimi na různých akcích a pravidelně s nimi konzultujeme. Není to tak, jako aby se stalo, jako se třeba stalo mému synovi na veřejné škole, že nedostal od svého vyučujícího odpověď po 3 měsících. Jo, my odpovídáme do 3 dnů, do týdne maximálně, i když jsme vytížení. Takže je to o tom přístupu, je to o tom, jak se k těm studentům v podstatě chováme, protože ano, na soukromé škole ten student je svým způsobem klient, partner. Zvláštní důraz klade univerzita na spolupráci s regionálními školami a institucemi. Během akce bylo představeno memorandum o spolupráci mezi Panevropskou univerzitou a Gymnáziem a obchodní akademií Mariánské Lázně. V rámci této spolupráce by měla od října letošního roku začít výuka pobočky Panevropské univerzity přímo v prostorách gymnázia. Nabídka oborů bude zaměřená především na cestovní ruch a bezpečnostní problematiku, která byla označená za jednu z klíčových priorit regionu. Bezpečnost obecně je nejdůležitější z jednoho prostého důvodu. Pokud obyvatelé se necítí bezpečně, nežijí v bezpečném regionu, tak samozřejmě nemohou ani podnikat a nemohou rozvíjet své rodinné zázemí. Takže já osobně považuji bezpečnostní témata za ta nejdůležitější. Atmosféra Mariánských Lázní zanechala v účastnících silný dojem. Mnozí si pobyt prodloužili a kromě krásy města ocenili také aktivní podporu ze strany jeho vedení. Určitě bych chtěl poděkovat městu Mariánské Lázně za prvé za podporu konference. Pan místostarosta ji i zahajoval včera a chtěl bych poděkovat za celkový přístup a podporu vlastně toho, aby tady byla pobočka Panevropské univerzity. Myslím si, že vedení města si uvědomuje význam toho mít ve svém městě univerzitu, protože opravdu jsme univerzita, nejsme jenom vysoká škola a myslím si, že Mariánským Lázním prostě sluší přídomek univerzitní město. Že? Krásný jsou na to dost. Pro ZKTV Barbora Kačírková.